Jste nespokojení s časovou náročností realitní profese? Jste realitní makléř, milujete to, co děláte, ale nemáte dostatek času na sebe, rodinu, cestování či záliby? Ukážu vám relativně prostý způsob, jak i vy můžete mít více času na svou rodinu i koníčky a jak eliminovat stres ve vašem životě. A přitom se i nadále jako realitní makléř věnovat oboru, který milujete. Znáte to. Jako realitní makléř máte náročnou práci. Pracujete hned na dvou frontách. Nejdříve hledáte prodejce či pronajímatele nemovitosti a když ho najdete, pak teprve začíná hledání zájemce o koupi nebo pronájem nemovitosti. Ve většině profesí, ať už člověk dělá v podstatě cokoliv jiného, než působí nebo působíte třeba i v obchodě jako takovém, to není běžné. Většinou je to pouze tak, že jen jeden člověk nebo jeden obchodní subjekt, kterému prodáváte. V realitách jsou to vždy subjekty dva. A od vás jako motivovaného realitního makléře, který chce mít úspěch, to vyžaduje práci jednak s nalezením nemovitosti jako takové, a získání smlouvy a opravnění od současného vlastníka nemovitosti k jeho zastupování. Tady však vaše práce nekončí. Následuje prodej či pronájem dané nemovitosti, a tedy nalezení kupce nebo nalezení nájemce. Pracovat jako realitní makléř je skutečně náročné na čas. A přestože nyní děláte jako realitní makléř to nejlepší, v následujících 2 až 5 letech se stále můžete potýkat se stejným problémem nedostatku času a stresem, jako je tomu nyní, jestliže něco nezměníte. Je realitní makléř způsob života, který chcete vést i v průběhu příštích 2 až 5 let? A přibližuje vás to k vašim přáním, časové svobodě a k tomu, o čem přemítáte a sníte? Jestliže tomu tak není a vy byste někdy v dohledné době rádi dosáhli lepšího životního stylu nebo kdy budete mít více času a méně stresu, pak je tady jedno řešení. Rád bych vám ukázal, jak při tom, co všechno děláte v realitách, můžete začít násobit svůj čas. To znamená, že pokud máte třeba jen 5 volných hodin týdně nebo nad rámec realit, tak když těchto 5 hodin času vezmete a inteligentně použijete, pak z nich můžeme společně udělat 10 hodin, 15 hodin nebo 20 hodin týdně, ve kterých budete odměněni. Jak je tomu možné? Říká se tomu pákový efekt, kterého dosáhnete díky spolupráci s druhými lidmi. Jen si to představte, jaké by to bylo, kdybyste ve skutečnosti mohli v průběhu 2, 3 či 5 let místo hledání zájemců o prodeju a prodeju samotných realit do realit investovat jako soukromý investor, být svým vlastním pánem a už nikdy do konce svého života byste se nehonili za exkluzivními smlouvami. Protože zprostředkování a nákup nemovitostí negeneruje vlastně žádný reziduální příjem, který by realitní makléř mohl pobírat. Realitní makléři mají jen takzvaný transakční příjem, to znamená přichází pokaždé, když se postarají o nový obchod. A proto je většina realitních makléřů v jednom kole, až někdy mohou mít vyšší příjmy než je běžné, protože mají provizní systém odměn, ke zbohatnutí to ve většině případů nevede. Zprostředkování nemovitostí tedy jako realitní makléř není to stejné jako investování. Lidé, kteří v realitách bohatnou a stávají se milionáři, však nejsou ti, kteří se zabývají jejich prodejem, ale spíše investováním do nemovitosti. Jenže k investování samozřejmě potřebujete peníze. A jestliže sami peníze nemáte, nemáte na realitní investice dostatečný kapitál, tak ve skutečnosti nemůžete investovat. A jak víme, bavíme se tady někde o stovkách tisíc korun nebo rovnou milionech. K investování v realitách je potřeby hodně peněz a network marketing je možnost, jak vytvořit příjem, který vám umožní například i to, abyste mohli začít investovat v realitách. A mimo jiné vám pomůže násobit váš osobní čas skrze spolupráci s druhými lidmi. Co je to vlastně network marketing? A proč by vás tato podnikatelská platforma měla zajímat? Network marketing je podnikatelská platforma jako stvořena pro zaneprázdněné lidi, jako jsou lidé v realitách. Network marketing je moderní typ podnikání či obchodní příležitost, která je velmi populární zejména u lidí, kteří hledají flexibilní podnikání na částečný úvazek, vedle kterého mohou i nadále studovat, chodit do práce, starat se o rodinu a věnovat se koníčkům, protože na to nejsou sami. Získají pomoc druhých lidí při vytváření příjmu. Nemusí se tedy vzdát své práce v realitách a jako realitní makléř, ani rodinného nebo společenského života. Naopak společenský život budete mít trošičku aktivnější. Jestliže vás zajímá, jak navýšit svůj příjem a znásobit svůj čas skrze podnikání a platformu network marketingu, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Najdete spoustu zajímavých tipů. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám krásný den.